Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa, který bude dost nabitý, takže si vemte něco dobrýho k jídlu a jdeme na to. Ještě předtím, než se pustíme na všechny ty líky, tak jsem vám chtěl připomenout, jestli se vám líbí moje tvorba, chtěli byste mě podpořit, tak budu rád, když si zadáte kód před nákupem Battle Passu Alkan /podřídko do item shopu, jestli mě chcete podpořit samozřejmě. Určitě to nenechávejte prázdný, napište se nám vašeho oblíbeného tvůrce a pokud byste mě chtěli podpořit třeba i nějak jinak, tak můžete kliknout na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Mockrát vám děkuju za podporu a jdem se pustit na ty pikantní novinky. Asi jste už všichni zaznamenali trailery na TikToku, který přidal samotný Fortnite. Jsou to chroma trailery, tady je v pozadí můžete vidět, zveřejnili nám doposud 3 trailery. Dokonce nějakým influencerům velkým Fortniteovým poslali ty cereálie, které jsou právě z toho traileru. A už teď víme, že nová sezóna bude mít tématiku chromovou. Za mě je to určitě nějaká skrytá spolupráce s Google Chromem, jenom o tom ještě lidi nevědí. Anyway, jsem na to dost zvědavý. Myslím si, že na mapě se budou vyskytovat právě chromoví skvrny, které se třeba budou rozlejzat. Bylo by cool, kdyby potom jsme běhali a bylo by to hlasitější, to by se mi líbilo. Třeba nám promění všechnu vodu v chrom, nevím, ale strašně se na to těším. Dokonce nám dává Fortnite i nějaký nápovědy, kde z toho vyčnívá ruka a lidi už si to spojují s určitýma skinama. Tady například můžete vidět ruku, která je Queen Stacy ze Spider-Verse a pravděpodobně to bude jako secret skin anebo nějaký skin asi z Battle Passu, to už je prostě jistý, protože to jde poznat podle té ruky. Ostatní skiny už líkři taky nějakým způsobem rozšifrovali a jsou jako teorie, jaká ruka patří k jakému skinu. Každopádně tady to máme 100% jasný. A možná by nám v nový sezóně Season 4 Chapter 3 mohli přidat i zase Spider-Manový rukavice. Zajímalo by mě, kdyby je přidali, jestli by byly úplně stejný a jenom by byly vizuálně jinak upravený. Mimochodem tohle je concept art, takže uvidíme, necháme se překvapit, jestli nám tam něco takového přidají. Každopádně sezóna 4 Chapter 2 měla tématiku Marvelu. Byl bych rád, kdyby to bylo i teď plný Marvelu, protože Season 4 Chapter 2 byla jedna z nejlepších sezon. Opravdu dost mě bavila. Myslím si, že máme dost velkou pravděpodobnost, že tahle sezóna taky bude dost spojovaná s Marvelem, protože líkři našli nějaký upravený soubory mecha a šušká se, že by to mohl být mech od Ironmana. Tenhle Ironman se nacházel totiž i v komiksu, takže je dost velká pravděpodobnost, že v sezóně 4 dostaneme zpátky mecha, který bude mít třeba takhle tematickou vizualizaci Marvelu. Na to se já osobně velmi těším. Jako další věc, kterou našli líkři v souborech hry, jsou motorky. Myslím si, že motorky by mohly být podobný jako čtyřkolkám, akorát by byly takový víc mobilnější, ale rozhodně by jsem se těšil na nějaký trickshoty, že bychom měli připravený dráhy, kde bychom vyskočili do vzduchu, sedli si na zadní jako sedadlo a dali nějaký pěkný no-scope sniperkou, doufám, že nám tam teda přidají sniperky do další sezóny. Za mě jako vozidlo motorky by byly do Fortniteu určitě velkým přínosem, protože už tam máme v podstatě skoro všechno. Jako další věc, kterou Epic upravoval společně s Brutem, jsou letadla, takže myslím si, že další nadcházející sezónu můžeme očekávat, že nám do hry přidají letadla. Já osobně jsem si myslel, že už nám je přidají tady tu sezónu, bohužel nám je nepřidali, takže nevím, proč by je nějakým způsobem upravovali, pokud by s nima neměli žádný plány, takže na letadla se asi taky můžeme těšit v budoucnu. Jako další a asi nejzajímavější věc, kterou tady mám, je first person mod, protože líkři našli v souborech hry už nějaký testovací věci ohledně first person modu. Jak tady můžete vidět, dřív jste už na jednom live eventu mohli hrát na PlayStationu nebo Xboxu first person mod. Každopádně to bylo zabugovaný, nemělo v té hře být, ale trošičku se tohodle obávám, protože first person mod by mohl trošku rozdělit komunitu. Přece už jenom tady máme normální buildy a zero buildy a to už láme tu komunitu na buildy a no buildy. Za mě teda je blbost jako říkat, tohle je lepší než tohle. Mě bavěj buildy i zero buildy, prostě obojí je něco jiného a každý si najde svoje, jo, co ho baví. Myslím si, že kdyby tam přidali first person mod, tak by to nabralo strašně moc nových hráčů,
který právě hrajou třeba Warzone nebo tak podobně, a začali by víc dávat smysl v repy, protože do tady té chvíle si moc nevšímáte, co máte za vrep, nejde to totiž ani vidět, jak máme pohled z třetí osoby, ale naopak by nedávali takovej smysl skiny a emoty. A myslím si, že tohle je dost důležitý příjem pro Epic a Epic to ví, takže třeba váhají, jestli ten mod tam přidají nebo ne. Nicméně emoty by vlastně taky nedávaly smysl, protože byste je neviděli, museli by vám to vlastně oddálit na třetí osobu, kde byste viděli ten emote a mohli byste se koukat, ale to by třeba v kompetitivním hraní mohlo dávat výhodu těm lidem, že byste mohli vidět právě za roh. Nicméně určitě by to Epic vyřešil, protože například Cycle tohle má skvěle vyřešený. Je to vyřešený tak, že jakmile dáte emote a koukáte se jakýmkoliv směrem, tak nevidíte vaše protivníky. Kdyby tam v tom tunelu teď někdo běžel, tak vy ho neuvidíte. Uviděli byste ho jenom, jakmile byste zrušili ten emote, byli byste zase v první osobě a píkli byste ho, tak potom by šel vidět. Takže myslím si, že Epic Games by si v tomhle ohledu to taky asi ohlídal a nějak by to vyřešili. Ale říkám, trošku bych se bál, aby to nelámalo víc tu komunitu, ale zase určitě by to přilákalo spoustu nových hráčů. Mimochodem, teď si uvědomuji, že tohle je vlastně poslední video ze sezóny 3, takže takovej malej friendly reminder. Jakmile dokoukáte tohle video a nemáte level 200, tak ho prosím vás běžte splnit, pokud se k tomu blížíte minimálně. A tady v Battle Passu si klejměte ty bonusové odměny, jo, protože za level 100 máte plný Battle Pass a za level 200 máte právě tyhle ty zlatý styly, takže určitě to klejměte, případně splňte si všechny challenge, jako třeba ten Phantasm skin, protože jakmile skončí tahle sezóna, tak už to nebudete moc dál splnit a tenhle třeba style, který je za mě cool, byste už nemohli získat. Takže připomenutí, mimochodem skvělá mapa na expení je The Pit. Když tak tady nahoře vidíte kód mapy, a nebo případně můžete hrát PvEčko, protože PvEčko má sdílení XPčka s Battle Royalem a tam se taky skvěle XP. Samotný Epic Games nám dává každým dnem na internet už nějaký obrázky, kde lidi hledají různé věci, co by mohli přidat do nové sezóny. A tady můžete vidět, že nám pravděpodobně přidají Rocket Launcher, který můžete navádět. Je to taková lepší anvilka. Taky jsem našel list koncept skinů, některý už máme dokonce ve hře a pravděpodobně minimálně jeden nebo několik z nich nám přidají v další sezóně do Battle Passu. Za mě je nejhezčí z těch konceptů tenhle PS1-kovej Jonesy, který vypadá trošičku jako ta Lara Croft. Tudíž věřím, že nám ho do hry přidají, protože jeden skin už na tenhle tam máme a byla by škoda, kdyby tam už nepřidávali PS-kový skiny víc. Pokud byste se na ně chtěli podívat, tak si můžete zastavit video a kouknout se na ně. Já sám jsem se na všechny nekoukal, protože si nechci všechny věci líkovat, ale občas prostě na něco narazím, když scrolluju třeba na Instagramu nebo TikToku. Nicméně, našel jsem tady takovej i koncept, kde je speciální shop, ve kterém si můžete kupovat věci za korunky. Něco takového bylo vlastně v první sezóně, nebo nebyla to ani první sezóna, byla to sezóna, která nebyla pojmenovaná, byl to Season Shop, kde jste mohli kupovat právě třeba Renegadeku nebo její pickaxe jenom za určitý levely. Jakmile jste třeba dali level 45, tak teprve potom jste si to mohli koupit. A myslím si, že tenhle ten způsob by byl skvělý, kdybyste si mohli kupovat nějaký speciální předměty v item shop, jako například za 100 korunek a 2000 V-bucksů byste si mohli koupit nějaký pozlacený skin nebo něco takovýhleho. Podobný koncept už má Fall Guys a jelikož Fall Guys patří pod Epic Games už, tak bych věřil, že něco takovýhleho by nám do budoucna mohli přidat i do Fortniteu, protože v aktuální chvíli vám jsou korunky úplně k ničemu. Můžete si maximálně tak zaflexit s tímhle emotem, ale s nadcházející sezónou se vám ty korunky stejně smažou, takže kdyby přidali nějaký sezónní speciální shop, kde byste mohli utrácet ty korunky, tak by to bylo skvělé. Jak můžete vidět, tak já mám téměř skoro 200 vinů s korunkou a kdybych měl nějakou motivaci hantit ty korunky víc, kdybych je mohl třeba na konci sezóny utratit, tak určitě bych je hantil mnohem víc a snažil bych se mít celý ten Crown Shop. Napište mi skvěle dolů do komentářů, jestli byste něco takovýhleho taky ocenili, protože dávalo by to mnohem větší smysl ty korunky takhle hantit. Věřím, že třeba Epic Games nám dneska oznámil nějakou další věc, kterou jsem do tohohle videa nestihl dát. Já vám veškeré věci budu dávat na Instagram, takže mě rozhodně sledujte na Instagramu a zítra v neděli nám začíná nová sezóna. Předpokládám, že to zapnou někdy kolem oběda odpoledne. Jakmile zapnou servery, tak já vám asi hned ze začátku natočím reakci na trailery a Battle Pass. A později ještě ten večer vám vydáme první vin, ukážeme si Deštník
a jenom to tak v rychlosti prozkoumáme a budu určitě i streamovat potom, jak natočím videa na YouTube, takže budu rád, když dorazíte na můj Twitch. A jak jsem říkal na začátku videa, rozhodně dole tady v item shopu, tady vpravo dole, si zadejte kód nějakého tvůrce, pokud byste mě chtěli podpořit, tak si hoďte kód Alkan Podřídko. Ideálně to hoďte už dneska, protože dost z vás si třeba předplácí Fortnite Crew, takže ten Battle Pass dostanete už rovnou zdarma, jo? Pokud si předplácíte Fortnite Crew, tak dostanete i Battle Pass. Já vám moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Rozhodně mi napište dolů do komentářů, co si myslíte o těchto věcech, které jsme v dnešním videu probrali. Ještě takhle na závěr bych chtěl dát shoutout lidem, od kterých jsem sbíral informace na tohle video, jako je Hypex, Sheena, iFireMonkey, PVR Team, Lachlan a samotnému Fortniteu a nějakým lidem, kteří tvořili právě animace. Jako například ty motorky jsou to jenom koncepty, které vytvořili lidi, není to oficiální, jo. Většina z těchto lidí jsou líkři, kteří rozluštějí ze souboru dat tyhle věci právě a proto to potom přebírají youtubeři a čistě vlastně reagují jenom na tu jejich práci, jako to dělám teď já. Takže shoutout těmhle lidem, protože bez nich bychom se nic takového nedozvěděli. Mějte se krásně a vidíme se zítra. Nezapomeňte, vydáme dvě videa. Odpoledne a večer. Čau, čau.